Víte, to v Mentoslavu? Já. Mhm. Mentos jsou nejlepší žvíkačky na pohádnou festovní líbačku, to jasné. Jasná páka, ale vzhledem k tomu, že se dneska většina lidí seznamuje virtuálně po internete. Virtuálně. No, to je samý facebook. Skype. Prostě a jasně, musím vyzkoumat, jestli to tak funguje se žvíkáním i v tom virtuálním světě. No tak jdeme do terénu. Jdeme. Mentoslab se pokusí ověřit, že žvíkání mentosek posiluje takzvané vlny lásky a zvyšuje tak atraktivitu i během rande online. Papínám, jsem u Trudy. Velký pták je na místě. Velký pták je na místě, no tak to gratuluju, herr profesor, to je rychlost. Nein, ty blbě. Jsem u Trudy, experiment začíná, tady je orel, velký pták. Zmáčkni kunata. Jedeme. Nic se neděje, kudeta, jsem zmačk tu. Ne, počítač ty, doktor. Konec, běž. Herr doktor, katastrofa, Trudy je chladná jako eskimácký špajs. Mentos a akce. Konec. Vem si Mentos a pozví. To je jasný, jeden je málo. A pozví jí do svého pokojíšku a tam jí... Já. Běž, Konan, běž. Konan, pervíc. Herr Olaf, nalož mu pochádní Mentos. Ať tady Trudy chve jako 300 padina v bahně. Konet není idiot, ten Konet je nejlepší. A teď mu tam leze antivir. Herr Olaf. Konet píše, dělá co může. Pozor, situace se vymýká. Trudy začíná být agresivní. Fucking Ježíš. Christe Gott, mein Gott, včelka Maja, Biene Maja. Konec! Mein Gott, co ty zprovedl? Přímý zásah, jak na Drážďany! Gott. Herr Professor, bombardování! Do krytu! Nechím já, profesor, ženy, děti, ty, bakterie, a pak ty kudet! Doktor, zachráníme situaci! Trudy sice vyvádí, ale Mentos a romantiku honem! Napiš, čím to zachráníš. Píš, Konec. Trudy, máš krásné, velké... Oši, ty idiot, oši! Katastrofa! Mein Gott! Ahoj, doktor! Jak vidíte, ani Mentos neudělali z kurta sexuální mašinu. Ale u vás se to může změnit. Vykašlete se na internety a běžte do parku. Prostě jasně, líbejte, žlíkejte, nesejte doma. Jednoduché. To je strašné. Nemůžu se dokoukat. Já se jdu vyčurat. Já jdu k***.